se vás zeptala, co byste u Jopu popřál k 50. narozeninám? No, co bych popřál? Já si myslím, že bych vám popřál to, co je jasné a k čemu byste rádi směřovali i vy, jestli to vidím teda dobře. To znamená udržet tu odbornost a know-how ve skupinách pedagogů tak, abyste i nadále mohli dělat všechno to, co děláte, aby nedošlo k nějakým jakýmkoliv změnám, abyste museli někde ty kolektivy rozpouštět anebo někde se prostě zmenšovat, aby zkrátka UJOP měl, já to řeknu, dost práce, protože tu práci umíme udělat kvalitně, takže nám by stačilo, kdybychom jí měli dost. Takže já bych vám popřál, vám osobně jako ředitelce a celému UJOPu, tak bych popřál, aby jsme měli hodně studentů a my se jich rádi ujmeme a ručíme za kvalitu přípravy. Takže tohle bych vám popřál, protože vy víc v podstatě nepotřebujete. To ostatní už vy víte, jak máte dělat. Je to tak? Snad jo. Děkuju.